Jak to tam bylo s těmi vztahy teda? Hele, vztahy, každý si myslí, že se tam něco děje, ale neděje se tam nic. A jak to? Tam máš jakoby 17:30. Protože máš hlad? Máš hlad, nemáš tam ty cukry, jako chlapa říkám, že tam vlastně nemáš ani tu potřebu si to třeba udělat sám, nebo prostě jsi tak jako v režimu, že prostě ano, máš vedle sebe míst 2:16 herečky, nebo herečka, jo, prostě i pěkný holky, ať já jsem teda byl v jednom i v druhém kmenu, takže všechny tanga jsem viděl, který tam byli, a jako není to tam. Tak když jsi nakousil prostě tohle téma, Tomáši, je to podobný jak na Borech třeba? Jo. Jo, je. Ano. Co chtěl? Ne, to je zajímavý. Co máš chtěl ukázat, že jsem si asi 20. den spočítal žebra a 35. jsem si našel játra. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.